Masterchefem jsme se už vydali na různá místa. Do Campo Fuego, do Žínky, výlov rybníka. Ale co takhle si zavařit v samotném srdci Prahy? Pokud jste před Rudolfínem viděli lednice a lidi pobíhající v zástěrách. Ano, to byli naši soutěžící. Tentokrát totiž měli za úkol připravit jídlo inspirované Prahou. Zkrátka, výtvarné umění je s Prahou a tímto místem velice úzce spjaté. A i o některých šéfkuchařích se říká, že jsou umělci. Ondro, Martine, vy jste svou inspiraci hledali v Libni. Proč právě tam? Dobrý den. Tak mluv, Martias. Ondra se v Praze moc nevyzná, já jsem mu chtěl ukázat nějaká tajemná zákoutí a nejsem blázen, abych ho vodil na Karlův most nebo na Staromá, kde jsou lidi, turisti. Hnus, drahota, tak proto jsme šli na periferii a ukázal jsem mu krásné podníčky 4. cenové skupiny. Takže Ondro, teď se právě nacházíme na Palmovce a chtěl jsem ti něco ukázat. A to takže rychle, musíme se vrátit. Ondra je chlapec z menšího města a myslím, že není zvědavý na kulturní památky, má rád pivo. Zatáčka. A zdálo se mi, že by mu mohlo být příjemné, když se podíváme do nějakých zapadlých podníčků. To byla moje vlastně další otázka, přesně tak, takový ty pajzlíčky. Tak má to pro vás ten genius loci? Tak pro mě určitě, já jsem vyrostl na pivní kultuře, než se ze mě stal vinař, tak jsem pil jedno pivo za druhým, dělali jsme různé pivní olympiády a pokud vím, taky Ondra má zálibu v pivu. Můžeš potvrdit to? Jo, je to tak, taky mám zálibu v pivu. Na tu inspiraci. Jsme si to s Ondrou užili, zkusili jsme navázat na tradiční hrabalovský slalom, který spočíval v tom, že se obrazí pár hospůdek a u toho se debatuje. Ta oblast vlastně Praha-Libeň, líbilo se ti tam, nebo jsi tam necítil úplně jako okolí Palmovky a tak? Popravdě to není tak krásný, není to tam tak jako tady třeba v centru, ale mně se to líbí. Právě to, ta krása toho, že to není tak všechno načančený, není tam, ale mně se líbily ty putiky, taková ta čtvrtá cenová, prostě má to takový své kouzlo.